Tak touhle cestou chodím moc ráda. Možná proto, že ji dobře znám, ale hlavně, že vede k nám domů. Jako obvykle, první na mě čeká babička. Vždycky se hrozně těší, až přijedu. I já se těším. Píšeme si samozřejmě, ale tohle je nejlepší. Iveta nám posílá dopisy dohromady, ale jsem radši, když Ivetka přijede. Mám ráda ty její dopisy, ale radši mám, když přijede. Naše zahrada je teď v zimě tak trochu smutná. Nejkrásnější je na jaře a v létě. Ale vlastně i teď je tu spousta života. Nic se nezměnilo, stále tu běhají ovce a stále je tu spousta práce. Toho dříví, že by táta čekal zase velké mrazy. Zahrada to je tátova velká láska, je to jeho pýcha. Kdykoliv má chvilku, je venku. Jasně, není to jiné ani dnes. To úplně nejdůležitější ze všeho je pochopitelně kompost. Dcera asi jenom maličko víc. Vlastně dcery, protože jsme se narodili hned dvě. Pro někoho by to možná byl docela šok. Byl jsem velice překvapený. A byl jsem mile překvapený. A jsem šťastný, že to byly holky. Volno. Ahoj. Ahoj, vítám tě. Ty maluješ zase? No, zase maluju, tož to víš, co včili neho můžu dělat. Ale ten je krásný, ten obraz. No, to je motiv z Horní Bečvy. To víš, staré chalupy, no, to je moje. U dědečka se pokaždé ráda zastavím. Maluje své krajinky vždycky krásnější, než je skutečnost. Asi je to tak v pořádku. Když si vzpomínám na to, jak to u nás doma vypadá, vždycky vidím obrázky od dědečka. Jeden z těch olejů si určitě vezmu sebou. Voní krásně terpentínem a barvami a dědečkovou fantazií. Fantazii má určitě i můj bratr, ale je to fantazie trochu jiná. Fantazie pro techniku, pro motory. Pro muziku asi trochu méně, taky pro tomu asi občas vadíme. Sebě mě teda nejvíc štvou, když trénují doma, jako na zpívání, když se chystají na vystoupení. To se brak doslova třese. No a potom, když z toho vystoupení třeba přijdou, jo, v noci, když já jsem prostě zachumlaný do peřin a oni tam rozsvítí světlo a vyruší mě teda z toho spání, to mě urvalo doslova. A tohle je má sestra, Ivana. Je starší, o 15 minut. Má ráda sport a taky to zkouší se zpíváním, i když jinak než já. Takhle v sobotu si každý dělá to, co má nejraději. Maminka ta je ovšem v kuchyni, kde taky jinde. A já ji koukám přes rameno a pod pokličky. Snažila jsem se ji naučit, prostě co ženská musí umět, no, pokud byl čas. Babička ta ráda zpívala i doma u kuchyni, no a my jsme dělali táboráky různé na potoku a tam se zpívalo. Sobotní den u nás ve Frenštátě, docela obyčejný víkend, pár hodin doma. Ano, tak to u nás vypadá, když přijedu, když se vracím tam, kde jsem nejraději. Myslím, že to zná snad každý. Je to pěkné vracet se domů, tam, kam patříme. Svých nadějí a radostí.
strom síknu. Jenže kořeny mých zítřků nic nevyvrátí. Zas krásný den se přede mnou otevře, já do něj vcházím a stejně svůj den žít.